Pletete si někdy národnosti, státy a jazyky ve španělštině? Nebojte, v tomto videu si to společně projdeme a zjistíte, že to není tak těžké, jak se zdá. Hola, se Cristi a pomáhám s tímto rozmluvit se ve španělštině. Dneska se podíváme na úplný základ španělštiny a zopakujeme si sloveso ser, osobní zájmena, zápor, národnosti, státy, jazyky a k tomu ještě sloveso hablar. To znamená více témat v jednom videu, ale je to opravdu úplný základ, abyste vlastně byli schopni tvořit věty, aniž byste nad tím dlouze přemýšleli. Tak jdeme na to. Já vám nás prezentaci a určitě doporučuji zůstat až do konce, protože vlastně poslední část tohoto videa bude mít překlad věd. Bylo tam vlastně pět Uh, ukázkových um, příkladů a aspoň zjistíte, jestli umíte to dobře říct a nebo ne. Jelikož tohle opakovací video nebudu moc do slovesa sér a tak dále, protože na sloveso sér a star mám úplně jiný materiály, ale když začínáme, tak samozřejmě musím mít velmi dobře sloveso sér v přítomném čase a musíme se naučit naspamit, protože je to nepravidelné sloveso. Takže by to bylo soy, eris, es, somos, sois, son. K tomu máme ještě zájmena, a která už určitě umíte třeba z druhé lekci španělštiny. Je to yo, tu, el, ella, usted, nosotros, nosotras, vosotros, vosotras, ellos, ellas, ustedes. Co vám můžu těm zájmenům říct, že vlastně vosotros, vosotras, se používá v Španělsku, v Latinské Americe budete používat u stiles. Další věc je, že první, druhá osoba v množném čísle má ženský a mužský rod. To znamená, když řeknu nosotros, tak to jsme my, muži a ženy, a nosotras, tak to budou jenom ženy. Bosotros zase vy, muži a ženy, bosotras jenom vy, ženy. A máme ještě ustyd, což je vykání v jednotném čísle, takže ustyd senior, ustyd seniora, anebo ustydis, což je vykání v množném čísle. Dále samozřejmě potřebujeme sloveso hablar, Avlar v přítomném čase, tohle je příklad z kartiček na časování. Pokud ještě nemáte, doporučuji si pořídit a dávám odkaz pod videem, protože vám velmi usnadní uh, časování. A je to avlo, avlas, avla hablamos, habláis, hablan. Takže umíme sloveso ser, osobní zájmena, sloveso hablar. A teď jdeme na ty národnosti a státy. A, a, a jazyky za chvíli. A, takže když mám jazyk, název jazyka určité země, což v našem případě je čeština, tak je vždycky stejný jako označení půl jejího obyvatele. Čech. A k tomu ještě uh, taky znamená vlastně příjemné obyvatelské jako český. Všimněte si, že se bavím teď to Čeko, Čeko, Čeko pouze v mužském rodě. Takže já mám tady třikrát Čeko, ale po každé mám jiný význam. Jak to rozliším? Podle kontextu. Takže no hablo Čeko je nemluvím český. No soy Čeko, nejsem ček. Nebo el licor Čeko z Becherovka. Takže tady vlastně poznám, že je to přídavné jméno, protože to jde za podstatným jménem. Tady je sloveso být, takže uh, vím, že prostě, myslím, Čech. A tady je sloveso hablar, tak jasně, že tohle Čeko musí vlastně znamenat jazyk. A teď si všimněte, že ty národnosti se vždycky píšou malým písmenem ve španělštině. Takže Čeko, Čeka je vždycky malým, než to v češtině my máme vlastně velké písmeno na toto téma jsem vlastně už natočila jedno video, takže vám dám odkaz pod videem. můžete si určitě tohle třeba vytisknout nebo normálně z toho do sešitu. jenom ve zkratce řeknu, že většina podstatných jmen teda v mužském rodě těch národností končí na O, v ženském na A, jako příkladě Čeko, Čeka, i Slováko, i Slováka, Ruso, Rusa, Číno, Čína a tak dále. Nebo bude to v mužském rodě končit na souhlásku, jako l, s, n. A v ženském se vždycky přidá a. Espanol, espanola, inglés, inglesa, francés, francés. Tady akorát se vlastně ten přízvuk vlastně ztratí v tom ženském rodě. Pak samozřejmě jsou nějaké výjimky. V tomhle videu vám teď narychlo vlastně zmíním například estadounidense, takže končí na ense a platí to pro oba rody. Takže je to jak američan, tak američanka. A zase poznám podle kontextu nebo použiju tam člen el estadounidense nebo la estadounidense. Například Kroata je zajímavý, že vlastně je taky výjimka, protože končí na a a je to vlastně jak v mužském i ženském rodě. A ještě na závěr je vlastně stát jako Maroký, Izraelí, Iraní, Pakistaní, tak ty končí na I a platí zase pro oba rody. Nicméně to vám vysvětluji v tomto videu, takže teď to přejdeme. A co je nejdůležitější vlastně z tohoto videa, je, že musíte umět dobře položit otázky. Takže když se ptáme na stát, na původ, tak se ptáme, de donde eres? De donde eres? A vi odpovidate soj de. Soj de. A pak stat. Znači soj de Italija, soj de Alemanija, soj de Francija. Ne, že se tam nahazite. Na to máme slove soj star. Ale odkud pohazite? Tak tam musi biti soj de. Druga taska je, koja tu nacionalidad? Koja es tu nacionalidad? jak je tva narodnost? Tam použiju pouze slove ser. Soj. Italiano, italiana, čeko, čeka, ruso, rusa a tak dále. A poslední je, ké lingua zavlás? takže zase slovo mluvit a řeknu ten jazyk, který je stejný jako ten mužské obyvatel. Takže ital a italský je úplně stejné slovo. Ty otázky můžu samozřejmě položit i jinak. Můžu se ptát vlastně přímo, ale jsi z Itálie, jsi z Německa, jsi z Francie. Tak tam vlastně použiju druhou osobu, ale musím samozřejmě nechat i tu předložku. Jsi z, takže eres de, Italia, eres plus národnost, eres italiano, eres italiana, anebo hablas plus jazyk. Takže si, mějte si úplně ty jednoduché formulace. Stát, národnost, jazyk. A je to eres RS anebo hablas. Teď, když je to kladná odpověď, tak samozřejmě řeknu si, soy de, ano, jsem z, Itálie, Spánia, Francia, tak dále. A nebo ne, tak tam, akorát dávajte pozor, že máme dvakrát zápor vlastně, jakože první odpovídám ne, takže no, a pak nejsem, no soy, no hablo, jo, takže tam vlastně dávejte pozor v tom záporu. Tak a teď jdeme na uh, tu praktickou část tohoto videa, že já mám vlastně teď jsem skombinovala uh, národnosti státy a jazyky v jednom videu, takový jakoby jednoduchých větách. Samozřejmě je tam ty zájmena, která uh, fungují úplně stejně jako v češtině, nemusíme pokaždé dát, dávat, protože jakmile řeknu slovesa ablo Čeko, tak jasně, že já mluvím česky. Ale samozřejmě teď jsem tam ty zájmy přidala, protože si chceme procvičit. Ale když by řekla Jo, alo, Čeko, to znamená já mluvím česky. Ale můžu samozřejmě říct jenom Aulo, Čeko, mluvím česky. Jo? Tak, já budu vlastně to číst na hlas a bude fajn, když si to vlastně budete zopakovat a vlastně říkat taky na hlas. Takže začneme. Jo, Jo soy, Jo se čeka. A teď si všimněte, jak už to zní krásně, už to můžete říct plynulej. Jo se čeka. Jo se de la republika čeka. Jo se de la republika čeka. Ještě jsem vám to vlastně označila parevně, takže zájmeno, sloveso, předložka a stát. Poznat jméno. Takže jo čeko. Já mluvím česky, takže tady máme už uh, jazyk, protože sloveso hablar. Jo čeko. Yo no soy. Si tengo el el Yo no soy. Yo no soy española. Yo no soy de España. Yo no hablo inglés. Tú. Tú eres. Tú eres de aquí. No, yo no soy de aquí. ¿Tú eres ruso? ¿Tú eres rusa? No, yo no soy ruso. No, yo no soy rusa. ¿Tú hablas italiano? Él. Él es. Él es de Alemania. Él es alemán. Él no es chino. Ella. Ella es. Ella es francesa. Ella habla francés. Ella es de Francia. Nosotros. Nosotros somos. Nosotros somos de Polonia. Nosotros somos polacos. Nosotros hablamos polaco. Nosotros no hablamos italiano. Nosotras. Nosotras somos. Nosotras no somos de Inglaterra. Nosotras no hablamos portugués. Nosotras no hablamos inglés. Vosotros. Vosotros sois. Vosotros sois alemanes? Vosotros sois alemanes? No, no somos alemanes. Ellos son alemanes. Hasta Jak se vám to zdálo, když vlastně takhle, teď máme mám rozdělený, barevně, za druhý vlastně si všimlo, co je stát, co je národnost, co je jazyk. Jak funguje ten zápor, jo? Všiml si nosoj, noávlo, noávlámos. Takže vlastně má to stejnou strukturu danou a jenom na nás, abychom se dobře vlastně naučili ty národnosti a ty státy. A jdeme na tu opakovací část, tam no vlastně zjistíte, co si pamatujete vlastně v překladu. A mám vlastně pět ukázek, takže vždycky nechám tady český překlad, pár teřin a zkusíte si to sami nahlas říct, jak, jak by to znělo ve španělštině. A ukážu vám samozřejmě a výsledek. Takže jdeme na to. A je to. Eres de Italia? No, no soy de Italia. Soy de Polonia. Druhý příklad. Ona je z Mexika? Ne, není z Mexika, je z Řecka. Tak Řecko je trošku těžký stát, takže to mm, určitě třeba bude těžší, hůř, ale nicméně zkusíme to. Jdeme na to. Ella es de México? No, no es de México. Es de Grecia. Takže Řecko se řekne Grecia. Jsi ze Spojených států? Ne, nejsem. Jsem z Portugalska. A je to? Eres de los Estados Unidos? No, no soy de los Estados Unidos. Soy de Portugal. Teď, akorát, tady vlastně se napsala USA, a ve španělštině vlastně tam je taky zkrátka, a akorát ne takhle, ale je tam EEUU. -E, e U, U takže je tam vlastně jiná zkrátka, takže tohle bych mohla, vlastně mohla nechat bez krátce. Předposlední otázka, příklad. Ona je ze Španělska? Ne, není ze Španělska, je z České republiky. A je to? Ella es de España? No, no es de España. Es de la República Checa. A poslední, vy jste z Ruska? Ne, nejsme z Ruska. Jsme z Chorvatska. A je to Uste son de Rusia nebo Bosotros sois de Rusia. Jak je tam vlastně rozdíl? Jak jsem říkala na začátku, tak Bosotros použijeme ve Španělsku. Takže oni by to vlastně přeložili jako vosotros sois de Rusia. Když to uh, v Latinské Americe bosotros nepoužiju a použil vlastně u Takže proto vlastně je možné tohle přeložit tý, jakoby dvěma způsoby. Takže ustedes som de Rusia, nebo Bosotroso sois de Rusia? No, no somos de Rusia. Somos de Croacia. A je to. Jaký máte pocit vlastně, když tvoříte věty? Je to hrozně těžký samozřejmě tady pokud nemíte Chorvatsko, tak to bude těžký, ale jde o to, ten princip. Takže m, je to otázka, tam zápor a, a vlastně taková kombinace všech těch témat na jedno, což jsou uh, zájmena, sir a vlár, národnosti, státy a jazyky. Takže v podstatě šest věcí skombinovaný v jednom videu. Takže určitě mi dejte vědět, jestli to pro vás bylo um, zajímavé, jestli vám vyhovuje tento způsob vysvětlování. A určitě budu rád, že napíšete, co zajímavého jste se dneska dozvěděli. Já se s vámi loučím. Adiós.